Taky vás baví Odezřeno? Vidím přesledování fotbalu, to, co není slyšet. Podívejte se na fotbal očima neslyšícího fanouška. Je tady nový díl Odezřeno. Je to tak, s novým ročníkem ligy se vrací Odezřeno. Nejvyšší soutěž změnila název, co se ale nezměnilo, jsou nesouhlasné reakce hráčů na výroky sudích. Co je? Mně? Řekni, co jsem udělal. Co jsem udělal? Co si děláš? To si už jako ze mě děláš nebo co, vole? Rozhodčí jsou ale na hřišti od toho, aby si zjednali respekt. Posuďte sami, jak se jim to daří. Jdi mu podej. Pojď sem. Jdi pryč. Pojď sem. Jdi pryč. Jdi pryč. Pojď sem. Jedem. Jedeme. Nečekáme, hele. Pojď, hraj. Hej, hej. Kosta. Tabulce zatím kraluje pražská Slavia, která v prvním kole zaujala i Karla Bricknera s Petrem Uličným. To není faul, pro boha. Co? No to není opravdu, ale... Hej, spodále musím vystřelit. Sufi, víš čo? Vypadá to dobře se Slaví. No to určitě. Na patý ale šlape obhájce titulu z Plzně. Jo, pískni to! Neotáčej se! Buď tam! Limba, ještě dáme gól! A na závěr několik klíčových taktických pokynů nezbytných pro úspěšně zvládnuté utkání. Buď vzadu, já jdu do útoku. Vojto! Vojto! Pojď vejš, pojď vejš! Nehobej! Koukej, Vladi! Dobře si to udělal, ale musíš zůstat u kraje! Co děláš? Musíš koukat, Drž vole!